Na tomto kraji Třeboradice zajímavé už třeba to, že zde nalezneme dva hřbitovy. Mezi nimi se táhne jedna ulice. Jeden hřbitov na jedné straně je Třeboradický, kdežto druhý hřbitov na straně druhé Čakovický. I k té ulici se pojí zajímavá historka. Dříve se jmenovala Mezi hřbitovy. Protože se to ovšem mátlo se zastávkou Mezi hřbitovy v úplně jiné části Prahy, v roce 2012 si městská část Čakovice prosadila její přejmenování na U hřbitovu. A aby toho nebylo málo, tak zastávka Králova, na kterou se dneska chceme podívat, je na obou koncích této ulice. Jedno nástupiště na východním a druhé na západním konci. Když dojdeme přímo na ta nástupiště, zjistíme, že se od sebe moc neliší. Vždy nalevo od nich je Třeboradická vilová zástavba a napravo hřbitov. Akorát v případě západní zastávky je zástavby výrazně více a najdeme tu i samotnou ulici Králova, pojmenovanou po místním rodákovi, zatčeném gestapem v roce 1941. Zajímavější ovšem bude, když se zamyslíme, kudy na zastávky přijíždí autobusy. Pochopitelně sem většina cestujících míří z centra Prahy, z Letňan a Čakovic. Dvě hlavní linky, které Třeboradice obsluhují, jsou dnes 158 a 166, které obě přijíždí od zastávek Čakovice a u Bílého mlýnku východní ulicí. Ve směru z centra tedy musí projet ulicí U hřbitovu a pak pokračovat na Třeboradice, kdežto ve směru do centra už jede rovnou na východní straně a ulicí U hřbitovu projíždět nemusí. Toto je pochopitelné opatření, protože se tímto realizuje obrat autobusu vzhledem k tomu, že Třeboradice žádnou smyčku nemají. Touto částí Prahy ovšem projíždí také 351. To je příměstská linka z Letňan do Měšic a Neratovic a tak není vhodné, aby se v Čakovicích zdržovala. Proto její trasa vede rovnou západní ulicí přes zastávky Čakovický zámek a Krystalová. A logicky, aby obsloužila obě nástupiště naší zastávky Krystalová, ulicí U hřbitovu jezdí jen ve směru do centra. Jako bonus do Třeboradic několikrát za den zajíždí i linka 110, která od roku 2016 jezdí do Letňan oklikou severem přes místní teplárnu. A zastávku Králova používá jen v jednom směru, prakticky jako obratiště. Tedy, abych zopakoval, co z toho vyplývá. Linky se tu dost vzájemně pletou, ale díky šikovnému umístění nástupišť zastávky Králova lze nastupovat z pohledu cestujícího skoro vždy na logickém místě. Ale je vtipné, že ty všechny autobusové linky projíždí ulicí U hřbitovu vždy jen v jednom směru. A tak přesto, že ta ulice se zastávkou ani přímo nesouvisí, vytváří tu velice zvláštní dopravní situaci. A to je vtipné, nikoli škodlivé, nestěžuj si na to. Jen vtipné. A zvláštní. A hezké. A prostě vtipné. A 45%.